postavme se rovně, chodidla máme u sebe, ramena lehce vzadu a paže podél těla. Hlava je zpřímeně. S dalším nádechem vytáhneme obě paže vzhůru, podívejme se za prsty. Výdech přejdeme do hlubokého předklonu. S nádechem protáhneme trup do dálky, podívejme se mezi obočí a výdech dolů chaturanga. Nádech dopředu vzhůru, ramena vzadu. Výdech dozadu, pes tváří dolů. Zůstaňme na 5 nádechů a výdechů. Nenechme váhu padat do zápěstí. Prsty jsou roztažené od sebe a váha je právě na nich. Paže jsou zpevněné, stejně tak i ramena, a protahujeme dál celou páteř. S každým dalším nádechem o něco víc. Ještě jeden nádech a výdech. A poté se podívejme dopředu, lehce nohy pokrčme, přejdeme dopředu skokem nebo krokem, výdech dolů hluboký předklon, nádech vytáhneme se vzhůru přes pokrčená kolena a zůstaňme v pozici. Ramena jsou stále dole, pokrčme kolena co nejvíc to půjde, ale zůstaňme stát zpřímeně, nenakláníme se trupem dopředu. Paže jsou protažené a pohled míří přímo vzhůru za prsty. Opravdu se nepropadávejme do spodních zad, nechme pánev lehce podsazenou. Špičky i paty stále zůstávají u sebe, aby se nepropadávaly vnitřní klenby chodidel dolů. A s dalším výdechem přejdeme dolů do předklonu. Nádech natáhneme trup do dálky, výdech skok nebo krok, nádech dopředu nahoru a výdech dozadu pes tváří dolů. S dalším nádechem přejdeme do vrchní pozice kliku, dejme chodidla na nárty a s výdechem klesněme dolů těsně nad zem. Chaturanga Dandasana. Nechme ramena stále vzadu, opět je váha na prstech a na dlaních, nepropadávejme se do zápěstí a dál dýchejme zhluboka, máme zapojené břicho, podsazenou pánev, protaženou páteř. S dalším výdechem klesněme na zem a pojďme ještě na druhou, obvyklejší variantu Chaturanga Dandasany. Položme nohy na špičky a s výdechem se opět vytáhneme vzhůru. 1. Hluboký dech. 2. Stále podsazená pánev. 3. Nádech, výdech, není třeba hlavu nijak zaklánět. 4. 5. Nádech, výdech a s dalším nádechem se vytáhneme dopředu a nahoru, pes tváří vzhůru, výdech překlopne se dozadu, pes tváří dolů a s dalším nádechem skokem nebo krokem přejdeme dopředu, protáhneme nohy, s výdechem je položme na zem a přejdeme dolehu na zádech do šavásany. Oči máme zavřené, hlava je volně položená, stejně tak i paže a stejně tak i nohy. Nechme dech už volně probíhat a nechme úplně uvolnit celé tělo. Celou zadní stranu těla, celou přední stranu těla, úplně celé tělo. Nechme všechny svaly změknout. Nechme změknout i vše uvnitř hlavy. Není třeba vytvářet žádné napětí. Stačí jenom volně ležet a volně dýchat. Následně můžeme prohloubit dech. Prsty nohou i rukou můžeme rozhýbat, protáhnout paže i nohy, pokrčit nohy v kolenou, obrátit se na pravý bok a odtud se můžeme posadit. Utkatasana, neboli nerovná či mocná pozice, odstraňuje stuhlost ramen, koriguje deformace nohou a tonizuje břišní orgány a záda. Chaturanga Dandasana, neboli přímá pozice na čtyřech končetinách, posiluje paže a rozvíjí pohyblivost zápěstí a kontrahuje a tonizuje břišní orgány. Ahoj, díky, že jste sledovali tohle video. Pokud se vám líbilo, pošlete ho svým známým. A jestli chcete víc, jděte na onlinekursyjogi.cz a přihlašte se do kurzu.